Demokratická republika Kongo a Jižní Súdán, to jsou cíle ekumenické apoštolské cesty, jejíž průběh můžete sledovat v našem vysílání. Hned v úterý, první den cesty ve 3 hodiny odpoledne, svatý otec přilétá na mezinárodní letiště v hlavním městě Konžské demokratické republiky, odkud se vydá na uvítací ceremoniál a setkání s prezidentem republiky. Druhý den jeho cesty bude papež František dopoledne sloužit mši svatou na letišti Ndolo v Kinshase. Odpoledne po 4. hodině se pak opět setká s obětmi násilí z východních oblastí Republiky Kongo a později také se zástupci charitativních organizací. I čtvrteční den bude ve znamení setkávání v hlavním městě. Po dopoledním setkání s mladými čeká svatého otce o 4:30 odpoledne setkání s kněžími, řeholníky a dalšími zasvěcenými osobami v katedrále Panny Marie. V pátek odpoledne odlétá svatý otec do Jižního Súdánu. Dopoledne se však ještě setká s biskupy Konga a po 10. hodině budeme moci sledovat jeho odlet.